Dnes zažíváme v podstatě druhou vlnu nástupu čínských značek. To se objeví výrobce, o kterém jsme v životě neslyšeli, a přinese nám hodně slušnou motorku, hodně konkurenceschopnou motorku s pořád docela atraktivní cenou. Jsou tam pak nějaký otazníky jako servisní síť, dealerská síť, zásoba dílů, ale s tím už se musí každý vypořádat sám a to ukáže až čas. Co na to ale takový tradiční čínský značky, které se účastnili toho prvního boomu po roce 2000? Jedním z nich je Yuki. Ta začala nebo vznikla v roce 2001 a funguje dodnes, což je určitá známka toho, že to asi nedělají úplně blbě. Jak na to reaguje tady ta klasická čínská značka v naší republice? Na to se podíváme s její novinkou, kterou je Supermotard 125 ISM. A už teď prozradím, že se drží svý tradice a jde o nejlevnější 11-kilowattovýho 125-kovýho motarda v nabídce. Tohleto je z Brusu novej model, který bude mít ještě ségru endurovou, tak to ostatně bylo vždycky u Yuki a často to tak bývá u tělen z těch motorek vycházejících vlastně z terénu. A dá se říct, že to je motorka čerstvě vybalená z kontejneru, protože v době testů o ní Yuki neměla zmínku ani na internetu. Teď už je to možná jinak, teď už se o ní dočtete snad na internetu a rozhodně už můžete jít na showroom si ji pořídit. V podstatě klasický motár, tak jak známe. A co to je za techniku? No, Yuki je v tomhle taková specifická značka. Zatímco ty ostatní čínské motorky jsou buď přímo čínský výrobce, který se snaží importovat svoje modely do Evropy, nebo to může být nějaká evropská značka s evropským sídlem, který si najde výrobce a ten podle jejich zadání vyrábí motorky. Yuki na to jde úplně jinak, to není jak značka nebo výrobce, to je v podstatě importér, který zastřešuje skupinu čínských motorek, řekněme, má nějaký seznam továren, dodavatelů, ty mají nějakou nabídku katalogovou a z toho si vybírají modely a konfigurují modely a dá se říct, že si z té nabídky vybírají to lepší, tak, aby to nějak odpovídalo té době, aby to nebylo úplně ten největší low-end, zkrátka, aby se docílilo slušného poměru cena-výkon. Výrobce tady přesně tohle z toho modelu je takzvaně sfúzovaný jihokorejský Hyosung. Možná někdo pamatuje na ty jeho SVčka okopírovaný. A sfúzovalo to s čínským výrobcem Yinan. To je v podstatě jedno, ale je důležitý, že tam je nějaký jméno nám blízký nebo důležitý. To je otázka, ale zase je tam nějaká tradice, je to ten lepší výrobce, je to známější výrobce, takže by to mělo být relativně prověřený. Týká se to hlavně motoru, to je jednoválcová 125, samozřejmě vodouchlazená, čtyřventilová s maximálním legislativním výkonem 11 kW. Výkon se nachází v 9500 otáčkách, což je docela vysoko, ale malý objemy se prostě musí točit. Maximální, nebo řekněme konstrukční rychlost je udávaná 103 km v hodině. Jestli to bude opravdu maximální, to se dozvíme za chvilku. Máme tady pak takovou tu klasickou výbavu, co chcete. Je tady přední obrácená vidlice, vzadu centrál, poměrně pěkná kivka, celkově hezký design, hodně se mi líbí tady ta maska s tím předním LEDkovým světlem. Osvětlení je tady full LED, jak má být, a hlavně ta maska, ten výraz, to je originální, to se mi líbí a to cením. Dokonce, když to rozsvítím, tak to má takový pěkný proužky jakože denního svícení. Tohle to se designově moc povedlo. Pak jsou tady nějaký polepy atraktivní, nebo méně atraktivní, záleží na vás. A slušný dílenský zpracování. Musím říct, že i na té Yukině je znát, že tady to
jde prostě dál, jde to prostě dopředu. Jsou tady pěkný vlnitý kotouče, jsou tady třeba držák stupaček spolujezdce, ty jdou odendat, odšroubovat, ty jsou hezký, je tady sklopná řadička, je tady pár takových fajnových detailů. Pak jsou tady samozřejmě nějaký rozpočtovější detaily, jako nenastavitelné páčky, to v téhle cenové kategorii je prostě bohužel standard. Na druhou stranu je to relativně jednoduchá motorka, takže na ní ani žádný extra kopance hledat nejde. Z výbavy ještě stojí za zmínku dvojice kotoučových brzd z ABS. To dřív taky nebyvalo zvykem, dřív tady byl spojený brzdový systém. Bohužel není tady možnost odepnout ABS na zadním kole. To u toho motarda, řekněme, není ještě úplně tak zásadní. Horší je to u tojí enduro verze, kde přece jenom by to chtělo. Naopak pro nějaký třeba, jako jsem teď, mimosilniční použití je sympatický, že už tady ze začátku je aspoň nějaký plastový dekl pod motorem, že ten neschytá úplně plnou čočku. Zase je tady tak jako zvláštně vyřešený chladič vodní, který je na vejšku vedle té přední rámové trubky, takže ten by mohl dostávat jako trošku čočku od kamínků, ale zase on má na sobě plastový kryt, to je docela dobrý. Dále je to v podstatě jednoduchá motorka, stejně tak je jednoduchá přístrojovka, tam není potřeba nic vymýšlet, je tam v podstatě osvědčený LCDčko, kde jsou ty nejdůležitější údaje. Chválím, že tam je zařazený kvalt, chválím, že tam je palivoměr. Víc už pak nepotřebujete. Jo, rychlost otáčky, ty tam jsou samozřejmě taky, pak je tam jeden trip, pak je tam zajímavý, jsou tam stopky, který ovládáte na té přístrojovce, bez těch bych se obešel. A bavili jsme se, proč tady není TFTčko. A je to vysvětlený tím, že jednak samozřejmě cena by šla zase o něco vejš, ale hlavně v téhle cenový ty TFTčka ještě by mohly zlobit, nejsou tak dokonalý, zkoušelo se to a tohle je prostě osvědčený LCDčko, který navíc nerozptiluje ty začátečníky žádnýma blbostma, jako spojení s telefonem, muzika atd. Tady se máte soustředit na jízdu a to v podstatě podporuju tuhle myšlenku. Z toho výčtu techniky nám zbývají dvě takový důležitý čísla. Jednou je výška sedla, která je tady dost velká, 92 cm nebo chcete-li 920 mm, což je teda dost. Já mám 183 cm, teď tady stojíme v kopci, vždycky si musím povytáhnout kalhoty, abych tu nohu pořádně přehodil a je to fakt vysoká motorka, jako troufnu si říct, jako 173 už budou mít lidi dost problém. Takže to chce vyzkoušet tady to na showroomu. Motorka je samozřejmě uzonká, je to tady klasická motardová enduro lavice, dost měkká teda, to sedlo by mohlo být tuší a i přesto, že prostě ta motorka je úzká, tak si myslím, že by s tím dost menších lidí mohlo mít problémy s došlápnutím. Ten zbytek, to je taková klasika. Řidítka nejsou úplně přehnaně široký, nejsou ani úzký, tady s tím jsem v pohodě na první motorku, zrcátka nejsou špatný, ovladače jednoduchý, ale taková klasika, na tom není nic co zkazit. Je tady díky tomu vysokému sedlu hodně prostoru pro nohy, ty stupačky jsou docela vepředu, ve dvou to bude chtít už trošku tulení. Já kdybych si tu motorku pořídil, tak já si sundám ty stupačky spolujezdce. Rozhodně si to vemu bez toho příplatkového nosiče na kufr a budu to mít toho ostrýho sportáka pro jednoho. Ostrý sporták to ale nicméně nebude, to už je asi jasný z té cenovky, i když těch 11 kW je to nejvíc, co si ve 125 můžete koupit. Sportování nebo nesportování, o tom napovídá možná už i ta poslední hodnota, což je hmotnost. Tady Yukina natankovaná, připravená k jízdě, váží 141 kg. Když to porovnáte s konkurencí, která je dražší veskrze, tak je tady nějaký váhový handicap, řekněme 10 kg plus minus. Takže to je něco navíc za ty ušetřené peníze. Kolik těch ušetřených peněz je, záleží s čím porovnáváte, ale Yukina takhle bez toho nosiče vychází na 79 900 korun. To jí dělá v současnosti nejlevnějším 11 kW motardem s
vodou chlazeným motorem na trhu. Tady ten zadní nosič je za příplatek nějakých 2300 cca. Nejbližší konkurent je UM Motorcycles, ten je o 8000 cca dražší. A pak už jsme víceméně 90 tisíc plus, většina těch konkurentů je s kolem 100 tisíc. Takže to máme nějakých 20 tisíc ušetřených. Stojí to za to? Nestojí? Stíhá Yukina s tou novodobou čínskou konkurencí? Pojďme se svíst.